Ať švíhej boní s těma botama. Pokračujeme. A to je světlo? Nějaký odvodňovací kanál, ne? Vytáhni světlo sem. Za chvilku chcípne baterka. Ježiši Krista, co jsi to zase koupil? Jo, tak mám 30%, já jsem to nenabíjel, že jo? Počkej. Šup tam, buď první. Tam je voda. Dělej, když něco vyběhne, ať mě to nesežere prvního. Máš to světlo? No. Tak šup, Káč, už dělej. Já tam nejdu do městí. Ještě vylečej nějaký. To nic nebylo. To nic ne, to ne. Takže tam nic není, dejte se. To když tam je strašivo bubu, bababu. A to ti teda svítí. Extrémně nebezpečný. Co tam je, Milane? Vyvěrá tam voda, pramen. Sákne. To mě nelezou. Ale to je pěkný binčus. Sákne to tady, je hovedo. Půjčka nádobí. Krásná vlhkoc, pojď sem do komory, baní, čup. A kam dál, pojď sem ty, do zádu. Když to dál nevede. No, vem si telefon, podívej se, jak to tam teče ze zdi. Co? Hlavně, ti nespadne. Voda. Tak šup. Jdi dopředu. Do zádu, musíš tam. Musíš jít sem, pojď za mnou, neboj se. Jdi tam mokro. Pojď, jdi ruku a pojď. Tady musíš si posudit, jak tady vyběrá voda, Milane, k tomu běž. Výběre. Vidíš, jak tady prosakuje voda, jak je to tady mokrý? Tady nic natočit kloudně, jo. Jo, nic natočit, já tě uškrtím. Drž se tam, Ani. Běž. Čup, tady máš. No, běž. Dej, zlatí. Pojď, letí. Tak tady se postav, ano. Kde se zletí? Co tam zkoumáš, baní?